vysloveně hráčům sedmi. Tady se ještě jednou můžeme podívat, jak podaný hodil auta na svého golmana, ale Jiang musel rychle reagovat na nabíhajícího protihráče a nestačil míč odkopnout tak, aby z toho nebylo nebezpečí. Slovácko už potom nedůrazem vlastně to neuhráli tak, aby ten míč uklidili jakýmkoliv způsobem a naopak důraz plzeňských. Klemke, nedal gol, jo, přece Romano. Míč se nějakým záhadným způsobem nakonec do branky domotal, ale to je teď spartianským hráčům i fanouškům úplně jedno, protože padl gol. A skutečně Leo Kojuke hlavičkoval v leže. Tady se dneska dějou věci. Znovu je to Traoré, který teď hledá Kuchtu v pokutovém území a tohle je balon, který skončil na tyči. Ještě dorážka Stanča, velké zmatky a gól! A ten dává Jan Kuchta. Tohle je důležitý moment. Tady přišel ten střelecký pokus od golmana, tohle jsou docela unikátní momenty.